Ahoj, já jsem Naty. Ahoj, já jsem Lia. A my vás vítáme u našeho podcastu s názvem Patálie, ve kterém se bavíme o různých životních patálích, snažíme se vás pobavit, ale zároveň vám přát něco hodnotnějšího. A ti, kteří sledují na YouTube, si už mohli všimnout, že tady nejsme jenom ve dvou, ale máme tady klučičího hosta. A tím klučičím hostem je Iky, kterého můžete znát z podcastu Gunpoint podcast. Nebo máte jenom Gunpoint? Gunpoint, Gunpoint podcast. Yeah. Gunpoint podcast, takže s Gunpoint podcastu, takhle. A, <laughs> a jestli chceš, tak se můžeš našim posluchačům krátce představit. Ale jenom krátce. <laughs> Nemáme čas. <laughs> <že. Samko. laughs> takže já vás, já vás zdravím a první řadě díky, že jste mě sem pozvali. Zaděl vás už nějakou dobu a co mě, mě baví vaše tvorba, a jsme v kontaktu už nějaký pátek, uh, jak bylo řečeno, tak uh, natáčím s klukama Gumpoim podcast, kde, si promo. <laughs> kde více víceméně řešíme, řekl bych poměrně podobné věci jako vy, ale z té klučičí strany, nebo z toho klučičího pohledu, abych to řekl krátce. <laughs> mm -hmm, perfektní, zvládnu to na jedničku. Můžeme to dělat jako... Ahoj, já jsem Iky a mám problém s alkoholem. Ahoj Iky. Ahoj, Iky. No, tak my jsme si teda pro vás dneska připravili epizodu tady takhle společně. Mě je hrozně nepříjemný koukat do té kamery. Já jsem taková, jako tak možná mě budete mít jenom z boku. Každopádně... Vyzvali jsme vás na sociálních sítích, primárně na našich Instagramech, abyste nám psali různý témata, který Spolu máme rozebrat a asi se do toho rovnou můžeme pustit. Máme to rozdělené právě takhle na pár jako témat a pak je tady nějaká sekce QA. Uh -huh. A první téma, tak to je téma, které jsem si tam propašovala já sama. A napadlo mě vlastně v moment, kdy jsem uh, stolkovala na zálky TikTok, a, což já dělám moc ráda. Hmm. A, a můj nejoblíbenější TikToker se na ty, Děku. bez pochyby. Až, až na tu Rusandu Terry, nebo Tory, nebo jak se jmenuje, co je, jak vždycky, 911, what your emergency. No, já vím, s těma chlapama. <laughs> jo. No, to je no. No a, a právě na ty tam měla na TikToku, že nejdřív, prostě na TikToku je teď kontrent kde je prostě nějaká teta, která to asi vymyslela, protože vždycky tam mají všichni na začátku a nejmenší. No. Jo, je to prostě nějaká žena, která to jako první asi přidala. No. A má tam právě nápis uh, v angličtině a ve volném překladu by to bylo něco, jako v kdyby... češtině to má. Je to v češtině? Jo. Jo, jo no prostě je tam napsáno, kdyby si stála mezi dalšími 50 holkami, víš, že by si, nebo jsi jistá, že by si tvůj klub vybral právě tebe. A moje myšlenka je taková, že právě na ty, když to natáčela, natáčela to se svým chlapcem, tak on jí na to řekl, jako co to je za otázku. Prostě. Jak to mám vědět? <laughs> Jak to mám vědět? Neodpovídej na to. no a, a, právě já jsem, já jsem to nechápala, protože já jsem si říkala, to jasný, že by si můj chluk vybral mě, jako že vůbec by mě ani nenapadlo na tím přemýšlet. A pak právě, a říká jsem si, to prostě tak to si ty holky jsou tak jako nejistý sebou v tom vztahu. No a pak právě na ty vydala druhý video Video, kde reagovala na komentáře, který ty lidi psali po to první video a začala tam mluvit o tom, že to není o tom vztahu, jakože, kdyby, že to je čistě o tom vzhledu, že jestli by si ten váš klub vás vybral mezi dalšíma 50 holkama a to by to mohly být všechny, Kai Gerber, Kendall Jenner, všechny. Mám politiky. otázku. Ano. A, uh, Jsme okay. to trošku zapomněli. <laughs> on by, by ta vybíral si z 50. Jo, z 50 holek, ale jo. ani jednu by jakoby nezná. Nezná Neznám. Ne, jenom jo. čistě vzhledově. Je to právě, no. Mm. A v tom nastal je, je to ten zlom. zlom. Je to je pravda. No. Mm -hmm. no, A v ten moment nastal pro mě ten zlom, protože v ten moment, kdy ty si řekla, že to není podle toho vztahu, tak já jsem věděla, že jsem nahraná, že jo? protože já co můžu mimo chlapci nabídnout, je ta moje no, jako jasný. osobnost, to je všechno. <laughs> Jakože to, to mm. jsem já vsadila všechny své karty, ale je mi jasný, že kdybych tam stála takhle v jedný line prostě s dalšíma supermodels, který by jako on jako prostě neznal stejně jako mě neznám, tak jako proč by si vybíral mě, víš co? Mám takovou otázku, jo. No. Uh, právě to je, to je dost možný, co říkáš, a na druhou stranu vem si, že máš uh, například, je taková situace, tahá se nějaký kluk s nějakou holkou, jo, no. a spějí spolu, normálně spolu trávějí čas, ale nechodí, nechodí spolu. spolu. Proč, proč, proč si myslíš, že ten kluk by s ní začal chodit. Jaká je ta ingredience toho, aby ten kluk si řekl, když už má tak všechno, má všechny výhody, má do dostatek sexu, má její pozornost a tak podobně. A vlastně ty jediný, aspoň z mýho jednoduchého pohledu, když se na to teď podívám, tím, že s ní začneš chodit, tak vlastně si přivoláš jenom drama do svého života. Protože ty už máš všechno, ty už máš vodní všechno. A co si myslíte, že ta holka musí mít k tomu, aby ten kluk si jako řekl, jo, to je ta holka, je ta holka, se kterou chci být. Tak musí mít podle mě také ten pocit, že už žádná jiná mu nedá to, co mu dává tato, takže mu nevadí to, že bude už jenom s touhle jednou do konce života. Že tam nejde tolik, nebo ne do konce života, ale jde no, tam primárně dobře. jako jenom o to drama. Jde tam o nějaké komplexní lásku. Hmm? Jde tam o ten pocit, co ti ten člověk dává. Samozřejmě a že nechceš, se může... že ty sám nechceš, aby jí měl někdo jiný. No a to je, no takhle. Mm -hmm. ty, to, ještě to je podle mě další level. To si myslím, že na to jsou občas kluci docela experti, že... Ty nechceš, aby ji měl někdo jiný. Rozhodně. Ale ty můžeš mít jiný. Ano, rozhodně. A, a tak by to. je pravda. To je přesně že, problém, že jo. A já souhlasím s tím, že včetně mě, mm -hmm. uh, muži v tom <laughs> jsou extrémní pokryci. A rozhodně jsem taky takový, že uh, já nechci ubírat ty svojí svobody, ale kdyby ona si dovolila, dělá to stejný tak, ne, ne, tak ne, je ne, problém, ne, ne, tak ne, jsem ne. ne, ale já se já myslím, abych odpověděla na tvou otázku, yes. že tam nemusíš mít nějakou ingredienci navíc, tam je to prostě o nějakém souznění těch dvou lidí a myslím si, že to je o tom, jak třeba i ty seš na tom psychicky v tu danou chvíli, kdy se takhle s někým seznámíš, a máš přesně to, co ty si vyjmenoval to, co vlastně ty všechno potřebuješ a jestli jsi prostě rozhodnutý a odhodlaný jít do toho na 100% a být tomu člověku oddaný a, a být si jakoby jistý, že nemáš tu potřebu hledat, něco někde jde. Protože, jak už se sám řekl, ty už vlastně všechno máš. A já si teda nemyslím, že, že vztah nutně přináší jako dramata. Ne, to, to rozhodně ne. No ale to... řekl jsi to, že začneš vystouhávat a holka, jsem dělat. Já ti, já ti to vysvětlím. Koukej. <laughs> ty už jsi v ní, jsi v tom s ní seš v tomhle stádiu. Jo, ale tím, že ty dáš ten status tvojí přítelkyně, tak ona v ten moment získá nějakou jistotu. Ví, na čem jste reálně. OK, jsem teď jeho přítelkyně. S tím se vztahují samozřejmě nějaké jisté výhody pro obě strany. A pro tu holku to znamená to, že už může tvořit takýto random drama. Což opřímně známe to všichni, znám to ze svého pohledu, probudím se vedle své přítelkyně a už vidím, že je problém. Už už to cejtím, už něco ve vzduchu je špatně, už tam mě kouká divně. Jo, A, jsem jenom, a teď ty nevíš, jo, prostě a Já blbě se, snažím se vyspala. Já už, já už chodím po špičkách, jsem potichu, nemluvím na ní, cejtím démona ve vzduchu. Jo, a vem si, že ty, když s ní nechodíš, tak ona ví, že tohle si nemůže dovolit. Protože je mnohem lehčí pro toho chlapa v ten moment si říct, hele, ty to hrozně házíš na ty holky. Oni, ne, to kluci, umějí být taky pěkný pusis. Jako pro ale so vlastně. taky umějí dělat pěkný drámo. A so taky so vlastně. si myslím, že když ten kluk si není stoprocentně jistý tou holkou a nemá ten status toho přítele, mm -hmm. tak že si taky jako spoustu věcí netroufne. Ale jako moc to paušalizmu. Já taky. jeho point, že právě máš, že jo, tak jako víš to, že prostě v moment, kdy máš kluka, se kterým tak jako nějak seš, tak tam nemáš žádnou tu jistotu. Nemáš tu jistotu, že zítra ráno už ti neodpoví, nebo že si řekne, tak prostě už... Už mě nebavíš. Už mě nebavíš. A v moment, kdy je to teda oficiální, že teda máme vztah, tak tam získáš taky to zaháčkování a máš taky ten pocit, že si můžeš víc dovolit. No, to asi jo, no. A můžeš dělat víc bejkárny, že prostě si umaneš, že to, prostě... Můžeš to člověka víc pérovat. Já. já rozhodně souhlasím s tím, co říká, že samozřejmě i chlapi svým způsobem v něčem jsou experti, o tom žádná to neodmítám, <laughs> je to rozhodně tak. Já jenom se bavím o tom, co si myslíte, že je ta ingredience udělat ten další krok. Pro já obecně si myslím, že je hodně podceňovaná vlastnost žen, Jaká? Uh, naučit se nedělat zbytečný drama. takýto to extra zbytečný drama. Což je, protože já mám pocit, že častokrát, uh, no častokrát, to je silný slovo, ale no hodněkrát ženy nedávají tu důležitost na klid. Klid. Mm -hmm. No ale tak ono, jako tady se nabízí otázka, s kým se chodil, protože tohle automaticky ne, ale vychází. já úplně to chápu, protože to je přesně Vem si, že i my máme přesně takýto to long time no drama a v tu chvíli si prostě v té hlavě musíme vymyslet, protože je dlouho klid. To je divný, že jo? Že je mm. dlouho klid. Tak musíme prostě něco udělat, protože... Hmm. To jo, ale zase není to, není to u nás jako denní chleba, víš? Je to jednou za čtvrt roku. Jednou za půl roku. Tak mm. To, to se uh hustá. <laughs> tak ono Kelly. záleží asi, no. Jako mně to přišlo po pěti měsících, no, že jsem si říkala, že to nuda. <laughs> čas udělat drama. Potřebovala bych si to tady trošičku nějak jako to. Ne, ale to, ale tak jako, mm -hmm. asi když jsem byla mladší, tak jsem tu potřebu měla trošku víc, ale myslím si, že to člověk nějakým způsobem, to je strašný vedro, myslím si, že to člověk nějakým způsobem jako se začne uvědomovat a přehodnotovat ty, tyhle ty věci, protože na co, na co? Dělat jako furt drama. Jednou za čas může být, je to potřeba, jsme jsme prostě ženy, ale... No, a to, to, to už bych nesváděl na druhou stranu na to, že jste ženy, protože si myslím, že lidi obecně hledají problémy. Tvořej si problémy, chtějí to nějakým způsobem. To je podle mě lidský, to už bych neřekl, že ženy, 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 to vůbec zase ne. Jako... Ve finále souhlasím s tím, že když není žádný trošku drama... Je, spíš, je, to, myslím, že, je to potřeba že, No a že hlavně ty holky to spíš dají najevo. Víš, že třeba kluci to spíš polknou a snaží si to držet v sobě a holky jsou taky ty, kteří to spíš chtějí sdílet. Víš, že jako třeba máte hmm. stejný, jako máte taky pocit, že long time no drama, ale než abyste prostě přišli a vymysleli teda, tak pojďme něco řešit, tak si řeknete, kažnou na to a máte takový den, kdy si to jako vstřebáte sami v sobě. Hmm což přemýšlím, jestli je, je správně nebo ne. Já, já jsem ten typ, který mm. si nechám, nechám si ty věci pro sebe a pak to On častokrát může... No to ani za stolik ne, ale spíš pak to může působit, že nekomunikuju. Přitom jako já dokážu dobře komunikovat, prostě jsou nějaké věci, kdy si říkám, ale mohl bych tady něco vyhrotit, ale já začnu přemýšlet, co tím získám, když to vyhrotím. Mm. Hmm, to se mi nevyplatí, nechám to radši být. No ale ne všichni jsou takový to záleží no, to prostě na nějaký, nějaký ty, jako, osobnosti no a teď, no. jako, Tak to mě se osvědčilo ve vztahu několikrát že v moment, kdy v sobě ty věci držíš, tak prostě oni nezmizej, to je hmm. jako, že ty máš pocit, že to kopneš pod koberec a ono se to nějak uklidí ale prostě naopak co to začne hromadit, že jo, a najednou přes ten koberec prostě nemůžeš přejít a začneš to všechno vyhazovat a už je oheň na střeše víš co když vás tady mám, já mám další, můžu mít další otázku? No jasně, otázku. určitě, můžu další no jako určitě. Uh, z mojí zkušenosti například je taková situace, jo? Uh, ten kluk udělá nějakou, nějaký nesmysl. Jaký? definuje? Může být, jako můžeš mít nesmysl, že tě podvede, nebo že tě ne, nejí to podvede, to... a nebo může to být jako nesmysl typu, že se máš, neozve, že, se neozve, máš že přišel pocit, domů z máš, Máš pocit, že... Uh, Udělal něco špatného za tvýma zádama. A není to, že tě podvedl. Mm -hmm. Nechci dávat specifickou úplně situaci. Mm -hmm. ale nějakým způsobem šel za tvýma zádama. Nebo máš takový pocit. Jenom pocit. On ti to neřekl. Ty, ty to víš, v tvých očích je to, že něco udělal za tvýma zádama, a pro něj to je taky, jakže. Nic, na no to by že Jo, jo, přesně mm -hmm. tak, jo. A, ale ve finále si jako uvědomí to, že, OK, to je to pro tebe. Prostě přestat, přestat co najede vlak. Omluví se ti za to, vysedlí ti to, a ty se pak rozhodneš, že mu odpustíš. Po třech měsících se nějak kvůli něčemu chytnete a ta ženská to vytáhne. Znova víš, z tašky to najednou vytáhne. Hodí to, hodí to na stůl a třeba pro mě jako pro chlapa to je znamená, aha. Takže ona mi to jako odpustila, ne, ale nezapom... ne, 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 ne. ne ne nezapomněla. No, tak si říkám. Co, co, co? Ja, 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 jak, jak si myslíte, že v tohle s tom by se jako mělo chodit, jako to, je, to jsou taky pro mě otázky, které, takže je na mě furt na nasraná, okay. je na mě furt nasraná, není na mě nasraná, nenom vytahuje x věcí, které s tím nemají vůbec nic společného, co jsem udělal, nevím. No? Jak na ty řekla, my ti řekneme, že jako odpouštíme, ale stejně si budeme pamatovat, co si dělal toho 23. března v tolik a v tolik hodin, kde, na jakém místě a S kým? co jsi měl na sobě. A je to, no tady v těch hádkách a vy to neděláte, kluci? Nebo jako, to by, to. Určitě, určitě <laughs> jsou, jsou tací, který to dělají a určitě bych řekl, že samozřejmě taky ale rozhodně ne v takým míře. To je jako... Každá moje kamarádka, se kterou jsem se bavil, tak z... jsem slyšel nějakou podobnou story, že ale on mi tehdy udělal... Tak říkám, tak proč s tím seš? No, protože... No, mám rád, no, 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 tak říkám, tak... No, hele, jako třeba já to mám osobně tak, že já nezačnu vytahovat konkrétní situace, ale třeba okay. v moment... Třeba v moment, když uh, je to tak, že... On někdy něco udělal, já jsem mu to přesně jako odpustila, dobře jdeme dál. A pak já se dostanu na tu pozici toho, co kdo někdo, někdo něco udělal, takže on na mě vyrukuje jako, že no co jsi prostě tady ty udělala. A já nezačnu říkat, no ale ty jsme udělali udělal ten kreator, co tam, co tam, ale řeknu fajn, já se ti omlouvám a když on jako není schopný třeba brát to, že se to stalo, tak mu řeknu, ale já jsem, já jsem ti taky odpustila tenkrát tamto. Že třeba, že nezačnu to vytahovat jako proti němu, že začnu na něj házet a ty jsme udělal tohle a ty jsme udělal tamto, ale začnu to brát tak fajn, tak když já jsem ti dokázala odpustit tamto, tak dokážeš mi ty odpustit tohle. Hmm. Je to má smysl. Rozumím to. Jo? Ta, jako, to mi přijde fér totiž, protože zas, jako mně nepřijde fér vytahovat něco konkrétního a začít to znovu mlátit o hlavu, konkrétní tu situaci, ale přijde mi fér dát na jednu misku váh, potom uh, třeba ty dvě situace, že třeba já jsem ti tady odpustila tohle, tak jakoby ty, když mi tady odpustíš tohle, tak jsme si quit. To... Ale neudělala to, protože on to udělal předtím, víš, jakože... Nedělala ne, to, no? to na, na úkor toho, že, nebo nedělala to proto, protože jako on ti to odbe. někdy udělal taky, jako bys no. to oplatila. No. Ne, to ne, to ne. Rozumím, ty myšlence dává mi to smysl. Jediný, co mi na ty myšlence trošku, trošku mě to drásá, je taký to, <laughs> uh, mám takový pocit, že vztahy nikdy, nikdy nejsou a nikdy nebudou fifty 50, /50. Mm -hmm. Jak si jak právě dělá to, jako, hele, OK, ta, tady jsem ti to odpustila, teď jsme si květ. Co říkám, nikdy to podle mě není 50-50, víš, jakože jestli to brát. Samozřejmě chápu to a dává to smysl, co říkáš. A osobně nevím, jak teď bych to jako to, to řešil, to neříkám, to, to si uvědomuji, že teď si říkám, hmm. jestli k tomu vůbec nějaká jako vysloveně správná. Já si myslím, že trošku míchá šepka s ruškama. Teďko, okay. Protože já vysvětlovala nějakou situaci mm -hmm. přímo, dáme příklad. Tvůj přítel byl s kamarádama venku, ty jsi byla někde pryč a on se nevozval, že přišel domů. Okay. Jo? Dobrý, vyříkali jste si to něco, něco, ty jsi mu to odpustila. Ty jsi šla za čtvrt roku taky s kamarádkama, zatímco on byl taky někde pryč. Přišla z domu, napsala si mu, že seš doma. Takže on se strachoval, jestli žiješ. Jasne. Chápeme se. Jasně. Tohle je věc a potom třeba, když jako Lia přijde pozdě domů, nebo nepřijde domů, nebo mu nedá vědět a on to na ní vyrukuje, že no, tak ty jsi mi nedal vědět, jako ty blablabla, já jsem potřeba měl strach. Tak Lia řekne, no, ale tak jako dobrý, tak stane se, já jsi si taky minule zapomněl prostě. Hmm. Tak a v tomhle případě dojde k tomu jo. vyvážení. Máš ale ta, ten vztah jako takovej, a celkově jakoby postavení, postavení toho vztahu, to je úplně jiná věc. Mm -hmm. Jo, to, že vy si tady vyříkáte nějaké věci a vzájemně si odpustíte, protože jeden dělal tehdy nějakou blbost, teď on udělal druhý tuhle blbost, tak to je věc jiná než prostě postavení těch dvou osob v tom vztahu. Máš pravdu. A hlavně, jak se ten vztah vyvíjí, tak mně přijde, že tě, tak my jsme my jsme, já vám přijde pět let a přijde mi, že je to takový, že to, co jsme řešili je během prvního roku, tak jednak někdy když jsme začínali, tak bylo 18, teď a 20, víš co? Ty tři a dva, řekla jsem to správně, já mám problém tady to vůbec. Není, ti dva, <sík> no, ne? no, dobrý, to já občas řeknu. No tak, uh, prostě v 18 řeším každou kravinu ve a 20. už na tě mávnu rukou. Víš, že je to hmm. takový a hlavně, když jste spolu jako dlouho, tak už přesně na tím mám než rukou. Mámeš rukou nad tím, když nevím co, prostě už to, už to nepotřebuješ vyhrodit každou kravinu, protože víš, že to za to nestojí, ne, protože ve finále jediný, kdo na tom tratí seš ty, ty seš jediný ve finále, jako ten, kdo je fakt naštvaný, plus teda možná chvilku ten kluk, ale přijde mi, že ten kluk to stejně, v tom klukovi to podle mě neleží tak dlouho v té holce. To je možná další taková otázka, že mi přijde, že prostě když dojde k hádce, tak holka to prostě řeší celou tu robu potom ještě. A kluci jsou taky, že třeba zajdu s kamarádama na pivko, a no. Pohoda. vypnou. A neřešej to. Hmm. Ale jako my holky, to je takový to, hmm. že ještě večer prostě tam budeme sedět úplně nabroušený tak s tom čokoškou. Hmm. Ono, ono je to taky, když, když se budeme bavit o tom procesu potýhát se, tak mi přijde, že většina kuku, tak častokrát to drama nechtějí tahat mimo mimo ten vztah. Yes. Absolutně. Mm -hmm. A vlastně ty vždycky, když, když se o tom začnu bavit třeba s klukama, co se stalo nebo tak, tak se o tom začnu bavit až trošku s odstupem. Až když se to nějakým způsobem vyřeší, pokud to není vysloveně něco, jako co mě fakt smetlo, tak vždycky s odstupem, protože nechci udělat taký to, že přijdu a budu říká, no ne, kráva, ona udělala tohleto, tohle, to, to se mě nasralo, já už ji nechci a druhý den spolu budeme po zamilovaný fotky a jak vypadám já a jak vypadá ona. Takže vždycky jako s odstupem, nejdřív si to vyřeším, teď znám finální výsledek a tehdy teprve třeba tou nějakým způsobem budu filtrovat někde mimo. Do té doby to zůstává jenom ve mně, a prostě uh, mezi mnou a tou holkou a nikam nám to prostě nejde. No tak to mi takhle určitě nemám. <laughs> co je? Přijde hátka na stůl a už lija. ty, že A my, se i radíme, že no. jako, jak máme, to je prostě crazy. <laughs> to jsi nevěděl? Jo, věděl. Já no. Vlastně jsem to věděl vždycky, když to slyším. <laughs> tak, tak, <laughs> tak, je to znovu provodné. <laughs> ne, no, no to je ale jako typický, víš co, to je prostě, proběhne první část hádky a ty už píšeš ty kamery, ale tak, čá to ta. a teď ještě je docela sranda, jako ten moment, kdy ve finále ta kamarádka tě začne jako říkat tí, že vlastně to ty přeháníš, takže najednou se dostaneš do takého toho konfliktu, té role, kdy ty musíš jako bejt kamarádka, ale zároveň jako to znamená i to, nemusíš s ní vyloženě souhlasit, že jo, vždycky. A teď jak to už tak naštvaný kamarád se říct, ale možná to přeháníš. Hoď zpátečku a jako zkus z toho vycouvat, dokud ne, jako ještě dokud nenaděláš takové škody. Mm -hmm. a, no a to je úplně normální, no, že, si, že hned si to prostě a druhá radí tý jako mm. jedný, že prostě já, co má říct. Já to tak, tak nesnáším úplně. Hmm. Já ale já si myslím, že mnohdy to má pozitivní jako efekt na toho kluka. Tím, že ta druhá kámoška je jako v klidu a pokud teda yes, má jako... Tak takhle, jako kdyby schodil s holkou a tvoje kamarádka, tě, teda její kamarádka tě neměla ráda, protože si nevím, něco někde udělal špatně a měl to jako nějaký velký následky, tak to asi není úplně jako člověk, který mu ona by si měla jít pro radu, protože vždycky bude proti tobě. Mm -hmm. ale my třeba s když takhle dojde na nějaký jako radění se nebo takhle, tak já znám i Jí, i Martina ona je mi sice blížší ale prostě vím jakoby, jak oni mají ten vztah nastavený, takže já občas nemám problém být ta neutrální okay. a ta, která prostě řekne ale dobrý posral to, nebo udělal tohle ale myslím si, že zatím bylo tohleto tohleto tamto a někdy to je, jo je to debil Víš, jakože prostě záleží asi na té situaci, ale je potřeba podle mě vědět, že ta kamarádka, se kterou se jako o tom radí, ta, kam, ta holka, tak, že umí být prostě objektivní. No, že máš všech, všech pět pohromadě. Že to není jenom taká ta přitakávačka. Přesně, no. Ne, ne, všech, ale no. jako mnohdy to podle mě může, může jako pro ty kluky být ta kámoška na tom vrátě jako osvobození. A když třeba vy uh, se podíváte, máte přítela předtím, než jste s těma byli, Podívali jste se třeba na jeho kámoše z toho hlediska, jako o, s kým tráví čas a co dělá? Nebo jasný. vůbec děláte to? Jasný? No jasně, že jo. Jako ty kamarády? Hmm, pre, takhle, já vysvětlím třeba, co děláme my. O, tak většinou ty se podíváš na ní a říkáš si, jo, líbíš se mi, jo, jsi mi sympatická, chci s tebou trávit čas. A po nějaký době se třeba se rozhodne, že ok, chci to brát vážně, mm -hmm. A já třeba upřímně vždycky předtím dělám: OK, jdu se podívat na její kamarádky. A jak jsou... se na něj podívat? Normálně <laughs> může, můžeme třeba, nevím, někde je třeba potkám, na, například. Může se to stát někde no, se Já mě, mě, ne, boho, ne, mě jako, jsem, jakým způsobem, hm, způsobem se jdeš podívat na její kamarádky? Třeba jo, na nějaký jako... párty, něco takového. Někdy se prostě Praha je mala. Někdy se nějakým způsobem potká a já jenom koukám, jak se ty holky chovají, když jsou spolu. Protože častokrát. Uh, Jestli její kamarádky se chovají nějakým způsobem, který je extrémně nesympatický, mm -hmm. a ona patří mezi ně, pravděpodobnost je taková, že je stejná jako Soubone. Tak to se říká, že jsi průměrem pěti lidí, kterými se obklopuješ. Že jsi jako jejich průměr. Ale tak to já nemám. Jako, že když jsem začala výdat se svým přítelem, takže jsem hledala, kde jsou jeho kamarádi a jak se chovají. Ale, tak ale... je trošku magor, ne? to, to tady sedí. kámošky potenciální partnerek. ale přísám ti, že je, že to je, že to je důležitý faktor. protože pak zjistíš tolik věcí a to my kluci, my kluci nejsme žádný dobrý stalker, to je hmm. jediný, co mi dokáže nějaký to instagramový, já najdu to co dělal před pěti. To, to, to já taky si... nedělám, to mám klub, to míli. Hmm. Hmm. <laughs> hmm. <laughs> ale to, ale, no, že jako, není to, že bych jako, Chodila uh, sledovat do, do volného prostředí jejich. <laughs> ale uh, je to taky, že třeba když jsme začali výdat, tak jednak, která my jsme se seznámili skrz naše společné kamarády, takže Jasne. jako jednu část už jsme tam měli společnou, takže to bylo v cajku. No, a ta druhá část, tak tu jsem poznala vlastně a konto, až když jsme teda si řekli, že spolu budeme. Jasně. Ale bylo to pro mě důležité se s nima seznámit a vidět, co to je za lidi, i třeba jako odkud pocházejí nějaký jejich, jestli to jsou prostě lidi, kteří žijou jako ze dne na den, na nic neřeší, nebo jestli to jsou lidi, kteří jsou nějak třeba cílevědomí, víš, nějaký jako takovýhle hodnoty. A, a, to, když jsem tam viděla, tak jsem byla ráda, protože přesně jsem si říkala, jo, tak když se obklopuje takovýhle má lidma, tak ta pravděpodobnost, že on je takovej, je prostě velká, protože proč by se vlastně obklopoval lidma, který by měli jiný hodnoty, než má on sám, že? Hmm. No jako já, když jsem teď začínala tohle ten vztah, tak já jsem slyšela hodně historek právě o kamarádech. Já jsem von... Od něj. Od něj. A já jako on to nějak někde Instagram a není to ani jak, on to úplně nesnáší. A prostě má ten Instagram, aby se koukal hlavně na fotbal jo, a co tam je novýho. To je dobře, ne? A, a vlastně my jsme, Myslím, jo, jako, může, ale víš, ať si sleduje, co chce, mě to jedno. A, ale, já jsem, my jsme se ani nesledovali na Instagramu. Třeba mm -hmm. jako první měsíc, že, prostě proč? Ani nás to jako nějak nenapadlo a to, ale, proč to říkám, tak já jsem vlastně ani si nemohla jako ty jeho kamarády najít jsem si nevěděla, má uzamčený profil, já ho nesleduju, tak jako co já tam budu hledat, ale právě mi o nich vyprávěl. a to, jako co nebudu ti vyprávět, nechodí spolu do kostela, jo, to kluci. Ale prostě z těch historik, jako z toho, co mi říkal, tak jsem pochopila, jo, umějí to být prostě čísla, umějí jít do klubu, umějí se prostě zbořit a umějí domů přitáhnout prostě holky. Každý kluk tohle podle mě jako někdy udělal. Mm -mm. Ne? Mm -mm. Nikdy. ne. ne, ne, ne. Hmm. ne, jako fakt ne? Ne. Já nevím, jestli kecá. Podle mě kecá, že kecá. No, ale, ale víš, jako, že, tak mi to vyprávila tohle, ale vlastně ve výsledku já jsem z toho měla pocit, že to jsou dobrý lidi, že to jako nejsou okay. zlí lidi, prostě neubližují nikomu záměrně. Jo, a tak jako, a potom, když jsem nějaký z nich poznala, tak v pohodě, ale jako, že bych mm -hmm. to nějak řešila. Ale třeba, co mě co mě teď tak jako, když jsem vás dva poslouchala, navedlo na otázku. Myslíš si, máš ba představ si, máš bandu kamarádů, okay. třeba vás přesně pět. Jsi ve vztahu, jste spolu třeba skoro rok. A tvůj, jako jo, úplně nejbližší kamarád se zrovna rozejde s přítelkyní. Pak je další kamarád, který je hodně blízký ti, ten se taky rozejde s přítelkyní. Pak tam jsou nějaký taky ty typický fuckboyové, co prostě bohnou všechno, co dejchá. A pak tam je někdo, kde je takový jako neutrální. Jo. Ale teď ty momenty, kdy vidíš, jak se ti ty tvoji kamarádi rozcházejí, třeba ještě před prázdninama ideálně. V létě. Klasický. V létě. S těma svýma holkama, myslíš si, že může to mít vliv na tebe jako na člověka, který jsi sice ve vztahu, ale že může začít mít pocit, že Hmm, a neutíkáme něco ty vole. A možná Sejmají a neměla by, si užívá. Tady přesně kamarádě hmm. své holky jako k šípku, vlastně, a naplňuje mě ten vztah a, a, vlastně je to, jako musím v něm být, nebylo by lepší uh, být single, užívat si to uh, Ano i ne. Rozveď uh, to. Já jsem ti říkal, uh, že mi uh, odpovídat uh, jedno. Uh, uh, ano, z toho hlediska uh, taký situaci jsem osobně byl. Uh -huh. A to byl tehdy můj úplně první vztah. A prostě mi nejlepší kámoši a prostě můj bratranci, se kterými najednou se všichni rozlišli s holkama a vyšli, já tomu říkám, vyšli prostě do ulic. Jo, a najednou mi říkali ty storky, a najednou je vidím a furt mají dobrý jako storky a je to vtipný, já jsem nad tím začal přemýšlet. Z toho hlediska, ano, jak si říká, jestli mi náhodou něco neutíká, ale z toho, i z toho hlediska, že jsem neměl absolutně žádný zkušenosti vlastně. Že jako ne, ne, byl jsem ne, totálně ne, ne, tam, Na, vstý vstý ulice. <laughs> Jo, byl, jsem, byl jsem extrémně nevyjančený, víš? A, trojčený, a to ti bylo kolik třeba? Nevyřádný. Ty jsi situaci 17, 18, 18, 18. A teď je kolik? 22. Takže takže, jo, dobrý, jenom abych jako... Si jasný, to počítala, jasný, jasný. No a tehdy právě tak jsem byl takový, že hele, ty jo, asi by bylo prostě lepší to ukončit a chtěl jsem s nima jít. Mm -hmm. A já jsem to věděl, že prostě potřebuju se vyblbnout, Já jsem věděl, že ty holce nebudu moc být prostě věrné. tak je lepší to seknout, i když to je takový takže ty, prapodivný takže důvod. Takže počkej, tak to nebylo, jako chceme chodit s klukama na párty, ale my si mm -hmm. chceme odvádět ty holky domů. Rozhodně. No, tak ono to a to je přesně ono, že... Jako v tom mém případě. No... Tak jsem to myslela. No ono to jde ruku v ruce, že jo? Protože um, to vždycky jsem chtěla vědět, když, um, když, třeba, že kluci chtějí jet na pánskou jízdu. A my jsme, a byli to kluci, a vlastně my jsme se, že kamarádili jako ty přítelky jejich. No a teď jsme se tam snažili dostat, že jo? Prostě jako, jak že jedete na pánskou jízdu? A co tam budete dělat, jako když my tam nemůžeme? A tak, jako, tak to jako, chcete teda být, jako proč? A víš, a takové to typický holčiči, jako... Ale jako tak, jsi přece se mnou, tak jako, když ty tam můžu být, co, co, tam můžeš dělat, jako, když já tam nejsem a tak. Ale to mi přesně ten, teď jsem úplně ztratila nic. Chtěla jsem říct něco o to, no, že tam jsi... je ten rozdíl s těma jako barama, no. no podle mě si chtěla poukázat, jako, nebo po, podle hmm. to, položit otázku, že když jde kluk zadaný na pánskou znamená to nutně, že potřebuje lovit. Jo, děkuji. Ještě jsme tak Nebo prostě chce uh, vypadnout s těma kamarády z toho města, chcete se prostě vydat to to to, lovit. to rozhodně zase ne. To rozhodně zase ne, <laughs> to není pravda. Pre... Teď, když se třeba budu bavit o mém minulém vztahu, tak té si tendence jsem neměl absolutně, ani mě to nenapadlo. Neměl jsem vůbec tyhle ty tendence, to bylo tehdy. A teď už jsem prostě věděl, že jsem v jiném stádiu, jak zkušenostně, tak mentálně, a věděl jsem, že když už prostě jsem se rozhodl, že budu s tou holkou, tak jí fakt, byl jsem Buristý. jako fakt oddaný a vůbec mě nenapadlo, i když jsme byli s kůkama, i když ty příležitosti prostě byly, jsou a budou, tak absolutně prostě ani mě to nenapadlo, prostě v mojí hlavě byla čistě ona a tam to začínalo, tam to končilo. Mhm. Ale samozřejmě, když jsme byli s klukama, tak to neznamená, že jsem neměl nějaký jako klučičí keci, potom žádná, tak to nebudu jako skrývat. Že? Se, že asi Jasný, kluvíš. ale vůbec, jako, že bych něco plánoval, něco dělal, to absolutně ne, ale ano, byly nějaký party, kdy jsem mi řekl, prosím, že zůstaň doma. Hele, ty o mě to, teď tady to slovo plánoval, jak si řek, tak uh, zase, my tady jedeme trošku, vlastně ty otázky vůbec neřešíme, no, my se tady chytáme za slovíčka. Ale to je super, je to je možná super. lepší, než jet podle našeho jo. seznamu, co jsme si jo. vymysleli. Chytneme se to, až nebudeme mít. mít. Jo, hele, tyjo, u toho, jak jsi řek, uh, že bys něco plánoval nebo tak, tak to je jo. taková otázka, teď budeš asi trochu odpovídat za většinu, za, za muže obecně. Ale mě by zajímalo, jestli si myslíš, ty jako kluk, že nevěra z klučičí strany je většinou plánovaná anebo neplánovaná. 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 Že si jako myslí. Myslím si, že z čistý většiny je to neplánovaný a je to... O, teď nevím, jak se tomu... Teď mi vypadlo to slovíčko, ale je, fakt to vyplyne z té situace, ve které se je to fakt v ten moment a uděláš prostě to, to špatné rozhodnutí, většinou špatné rozhodnutí a myslím si, že to skoro nikdy není plánovaný. A že bych naopak spíš řekl, že ženy to mají plánovaný. Většinou, než spíš možná. Právě častokrát mám pocit, že když už tě jako holka podvádí, tak se to většinou prostě nezjistí. Pre nějakým způsobem jste, myslím si, že ženy v tomhle jsou, jsou mnohem inteligentnější než muži. To, hodit, no. to určitě, no. A vy, mám pocit, že celkově, když jste v takové situaci, tak si, je to tak naplánované, že vaše prostě story, jak, jak to jako zamaskovat, tak dává smysl. A například, kdyby jsi říct, OK, já podvádím, přijdeš za mnou. Já jsem zjistil, že ty sně pod a já ti budu říkat, ne, jsem byl nah. s <laughs> uh, Okej, okay. a ty A ty víš, že jsem na hokej okay nikdy v životě nebyl. A už to celý nedává smysl a bez všechno v házlu. a ty budeš, ah, okay. Jo, ale já přijdu, nevím nic, Jo, kde jsi byla a ty řekneš, jo, byla jsem s Jo, no nahrávala jsme, jo, a máš fotky a máš všechno a všechny redy a já budu neviny. Jo, to dává smysl. Hm. Ne, ale poslouchej, já si myslím, ne, jinak. Já si myslím, že taková ta jako prvoplánová nevěra, když se budeme bavit, že holka jde tady, nebo ne, jinak, úplně jinak to vezmem. Když nemyslím si, že holky by to plánovaly, mm -hmm. že jdeš do klubu a dneska ho podvedu a vymyslím si dopředu tenhle příběh. Ne, ale když ten vztah třeba nefunguje, mm -hmm. ji napíše někdo na Instagramu, že jako hey, what's up, jak se máš, mm -hmm. něco, něco, bla, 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 prohodí si pár zpráv a pak třeba, třeba, že by se mi to stalo, jenom si, já mám bujnou fantazii, <laughs> pak jdeš třeba, ta holka jde s holkama někam do klubu, do baru si sednout a tam toho člověka potká. Daj se do řeči mm -hmm. a bum. Ona udělá tu osudovou přišel. chybu. A teď ty se jí budeš ptát druhý den, tak co? Kde jsi byla včera, jak A nebudeš, možná třeba budeš mít jako nějaký šimry, šimry, že něco ti jako, že nějaká intuice, a to podle mě vy kluci stejně nemáte. Au. No máte? No, No tak. A, a ona je schopná si potom, co se to stane, podle mě minutu potom, co to jde to, vymyslet Vynikající historku o tom, jak si včera užila večer s kamarádkami. Hmm. Ale nemyslím si, že by to bylo jako, že plánovačka, jako taková, že okay. jo, dlouho teďkon, ale tady si vyfotím prostě, že jsme na na tady jo, vytáhnu jasný, tuhle fotku, okay. okay. ale záleží, to asi. Dává smysl, to dává větší smysl, to. jo, určitě, určitě. Ale jako, je, jako... jako je, to, je to tam prostě, víš co? Ty Aj, holky voda, si umějí krásně vyří... jako by oni podle mě si umějí. Když už teda jde na nevěru, tak si myslím, že mají skvěle pošefovaný alibi. Se vším všude, přesně s těma fotkama, jak jsi říkal a, a tak podobně. Ale tak ona je nevěra a nevěra, víš, jakože nevěra taková tak. ta dlouhodobá, kterou prostě vedeš druhý vztah paralelně s druhou osobou a pak je nevěra přesně, že jsi v klubu a něco ej, ejhle, ejhle, tamhle. Ale to, ale to právě jsem spíš myslela tu dlouhodobou, tak jo. tam si myslím, že... Tak to je, to, je, to, je, to je v mých očích jako extrémní hnus. No. Jako, že děje se to, děje se to, že OK, že uděláš debilní rozhodnutí a tamhle něco Dělice, se stane, nebože, ale že je to pak opakovaný, hmm. to už je celkem síla. Jako to mi přijde už takový... Dokázal nevím, bys odpustit jednonuční nevěru? Ne. No. Ani takže ani tu... O, ne. Ne, rozhodně ne. O, absolutně ne. Jako moje, nemyslím si, že moje ego by to z uneslo, já bych na to koukal jako OK. Ona je taková, ale já, já vždycky se jako podívám na sebe i a říkám OK, kde... prostě podívám se, udělám si takovou introspekci a jsem OK. Kde jsem já mohl třeba pochybit nebo někde udělat já třeba nějakou chybu, nebo jak jsem se tomu mohl vyvarovat a jak do Dalšího vztahu, to jak mě to asi to zlepším, jak to asi to, to, as to můžu předejít. Co, jak já se teďko musím třeba i chránit mm -hmm. na jednu stranu, a spíš bych udělal to a rozhodně bych z toho holkou už nemohl být i čistě. Já si myslím, že kluci jsou hodně takový. Když jde o holku, tak ty, ty chceš přijít mezi tu svou skupinu kluků, a ty chceš, aby i těm ostatním kukům se jako do jistý míry líbilo, aby si řekli, jo, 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 to je dobrá, to je dobrá. Že jsme taky, může to vyznít trošku jako hnusně, mm, no, ale Já vím, co je to v podstatě, ono je tvoje vizitka, je to tvoje trofej do jistý míry. Jako ty tam chceš přijít a cítit se hrdý, že to je prostě moje Dnes holka. feministky sežeru, že jsi řekl, že je holka má být tvoje trofej. Ne, že má být, ale v těch očích je to takový, je to prostě tak, ty chceš prostě představit a být hrdý na to, že ta, ta slečna je moje přítelkyně a chceš tak představit i svým kamarádům, aby ty kamarádi byli. Jo, jo, to je. Ale hostilí. tak na to není špatného, tak taky nechceš mít vedle sebe žádného troubu, který ho prostě nechceš ukázat no svým kamarádům. To, to jako, jako že beru to jako automatickou věc, jenom podle mě se jako o tom no. lidi bojí mluvit takhle no. otevřeně. A jenom právě, kdyby mě podvedla a byla to ještě Veřejně známá informace, že mě nějakým způsobem podvedla a já bych s ní furt se někde objevoval a teda, tak tím ztrácím, víte, co je street credit, ne? Mm -hmm. Mm -hmm. tak tím ztrácím ten street credit, ten respekt mm. v mojí vlastní jo. skupině, že se s ní furt tahám a to je podle mě jako osobně pro mě to je něco, co já bych absolutně jako neunesl. Že... A to je třeba pravidlo číslo mm. jedna, že já... Já třeba si myslím, že já bych byla ochotná nebo schopná uh, přejít nějakou takovou jednorázovou věc, ale za podmínky, že mě to bude řečeno, protože já bych... Od jo, že já bych prostě nesnesla přesně tohle že bych, že bych... Prostě já jsem si žila v tom, že tady mám šťastný, spokojený vztah a všichni kolem mě by věděli, ví, že vol mi něco taky provést. A pak bych se to dozvěděla třeba po roce. Pak bych pak bych se dělala po roce s kamarádama všichni u jednoho stolu a někdo by se prořek. A teď hmm. já bych věděla, že všichni a, a, kolem věděli. A hlavně že mě si samozřejmě. uvědomíš ty ksichty, jak na to věc celý rok a dělá na to. No, Smály no. se s tebou a no. tak a říkáš si, takže ty, co no. celou dobu věděla. A teď říká, mm. říkáš mi sestřičko, tohle no. to píšeš <laughs> mi každý den a tak a ty jsi nebyla schopná mi říct, že, no. že, tady prostě... Máš pak pocit, že máš šitrnice na čele, no. To, to je, to, je, to, je, hodně těžký, jako to to, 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 podle mě i pak možná bolí víc, než, než konec toho vztahu. Spíš jako od těch kamarádů by mě to bolelo víc. No to máš vložně ty je? parohy. To máš prostě ty no, parohy. A ty očilo, ty říká, ale od čeho ty kamarády zase mm. máš, víš? Aby prostě já, jestli můžu říct jednu storku, která se Myslím. mi stala, to byla moje vlastně první zkušenost ve světě randění a v těch vztazích a tak, bylo mi 14 let a měl jsem svoji první oficiální přítelkyně. <laughs> Pasují tě na mou první oficiální přítelkyni. Máš tu ingredience. <laughs> <laughs> Je to tak a... Uh, je to vlastně storka o těch, o těch, těch kamarádů, díky bohu, že jsem měl dobrý kamarády. A já jsem měl zápas basketbalový a pozval jsem ji tam, že prostě přijde se podívat, že ať dělám něco, co mě baví. A uh, já jsem tam měl spoluhráče a ten jeden spouhráč tak byl zraněný a seděl na tribuně. A má si sedla vedle něj a normálně kecali. Proč by ne, že? A, a byl poločas a já najednou prostě vidím, jak oni spolu odcházejí někam ven, tak si říkám, že nevím, jdou na vzduch prostě v pohodě, jako nejsem paranoidní, jako, co bych to řešil, prostě je to můj spoluhráč, co dá. No, pak se vrátili normálně, do, dohrál se zápas a potom zápas zápasu tak duzaní a ona je nějaká, mnohem víc přítulnější než obvykle, jako eh, pusinky, mlu, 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 mlu. tak já jsem, oh, oh, tak jako, <laughs> no OK, že jo, a přijímám si jedné věci, že má, že furt žvejka ne, furt měla žvejkačku, furt, říkám, what a furt, furt žvejká, říkám, no, nejmož, no tak, tak žvejkám, já na žvejku, že jo, <laughs> tak jsem jí doprovodil, já jsem tehdy bydlo na kladně a doprovodil jsem jí přes půlku města až prostě domů v pohodě a ona odešla, tím, víš, pusinky, furt, říkám, to už nějak moc dobrý, asi nemá ráda. No, já jsem se rád, co z toho vyjde. Já jsem, já přemýšlím, jestli na cígu, nebo jestli s tím klukem něco měla, nebo no, jestli se tam dostávám. Strávu, nebo... Už se tam dostávám. Každopádně uh, doprovodil jsem ní, odešla domů, vytáhnu mobil, zapínám data. A najednou mi přicházely zprávy, že důvody nejsou hráčů. A oni jsou, i hned mi zavolají, i hned mi zavolají, zavol, jak volám, říkám, co je, co je. No, kámo, víš, jak, víš, jak uh, Tereza uh, s tím prostě tak šli ven? Říkám, no, no, no. No, kámo, oni nešli ven, oni šli na záchody a ona ho tam během zápasu vyhulila. V ten moment já jsem si uvědomil. Ty pusinky. Ty, pusinky, ty žvejky. A, a, a všechno tohle, to. A v ten moment já jsem nikdy nezažil, nezažil takový vnitřní vztek. Ne kvůli tomu, že to udělal. Ty pusinky. Teď jsem se dozvěděl, proč byla najednou tak přítulná a tak. A říkám. To no, nemyslíš. a co jsi dělal? Jak jo, uh, uh, díky bohu. Díky bohu, že mi to řekli, jinak bych za sebe dělal trapák a bůh ví, jak dlouho. No a hele, já jsem pak za ní šel a konfrontoval se jí s tím. A ona mi jako říkala, že no já se omlouvám, já, já, já jsem, to, já jsem to udělal omylem, říkám, počkej. <laughs> Zakopla, říkám, zakopla, takže, zakopla. takže ty omylem si šla s mým spoluhráčem na záchody a tam z hovy e, to mi nepřijde úplně no, jako, ne, že omylem, ty asi věci se Jo úplně omylem, to, by, to bych ti spíš věřil, že jsi se s ním omylem vyspala. <laughs> Opřímně. Jako, to to není omylem. Mm. Jo a, a pak prostě ve mně se tak trošku něco zlomilo od té doby a pak jsem jako byl takový hrozně apatický vůči všemu. Třeba dva roky jsem fakt byl jako. Až takový level to na to Hodně, hodně. A s tím kamarádem, s tím spoluhráčem se pak bavil? Uh, ano, to, to, tam byla dohra třeba o půl roku později, kdy jsem šel na kamarádu v ples a potkávám ho tam a on jako přišel za mnou a já jsem od té doby se mu neřekl ani slovo my jsme byli fakt dobrý kámoš ani slovo jsem s ním jako neprohodil a on za mnou přišel a říká, Iky prostě, udělal jsem píčo, jenom jestli chceš, dej mi tady dělo, především a td. A já jsem se na něj koukal a přemýšlel jsem nad tím. Říkám, ty fakt bych mu chtěl dát to mm -hmm. pěstí, ale Koukou jsem se na něj koukal, pracuji se svým vlastním stekem a pak jsem byl, hele, mm -mm. Mm, zbytečný, k čemu. A jako ve finále asi ti i děkuju. Mm -hmm. jsi mi aspoň ukázal to, za co stála celou dobu ta holka, protože bych ji jako daroval mnohem víc ze sebe postupně. Takže díky za to, to uvědomění, ale s tebou už nikdy nebudu mluvit ani slovo. Hmm. A od té doby, ano, potkal jsem ho párkrát a bylo to taky to, čo? Yeah. A jdeš prostě svojí vlastní cestou, prostě už tomu člověku nemůžeš absolutně v něčem věřit. Ani a ta, No a to to byla jako moje úplně první zkušenost s tímhle, s tím jako... To, to jsi ale zažil Tata. docela mladý. Hm? Hmm. Ale 14. tak lepší, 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 takhle podle mě brzo, než pozdějiš. Hmm. Aspoň už jsem věděl, ale OK, to se ti reálně fakt může stát, ať si myslíš, že jsi hustej a tak. Já se myslím, že jako čím jsi starší, tak tím jako méně pravděpodobně tohle to bude, že že tvoje jako holka půjde s tvým kamarádem někam na záchody a jako, stane se tohle. To vlastně je fakt, tohle se fakt extrém. No, myslím, no, myslím. jako že myslím si, že Myslím si, že v moment, kdy jako čím jsi starší, tak tady to je jako promakanější, víš, jako, že to není, že já jsi už si někde... Ty nechty, já nový a tak. No, <laughs> že to je, a je to bylo nějaký elegantnější, nejsrovna jako... No, to hodně... tohle to je takový typ a já bych to nazvala jaký ty typický přesně jako 15, 16. Jako... No já teda nevím, jo, já jsem ale jako v 15 14 tyhle ty myšlenky teda neměla. No, tak, jako taky ne, <laughs> ale, ale z, z, toho, co přesně jako kolem vždycky kolovalo, tak mi přijde, že to jsou takový ty dramata tady těch let. No. Asi jo, no, teď si to víc promyslíš, než, <laughs> než něco uděláš. Než Omylem. Ale... Zakopneš. Hele, máme tady 50. minutu. Tak bych dala poslední bodík z našeho toho než na Hero Hero. My jsme teda z toho, z těch našich bodíků dali začátek TikToku a pak se to tak všechno jo. jako jo. pezlo. Ale já si myslím, že by bylo zajímavý buď ta uh, tady to si střihnem uh, buď to OnlyFans anebo ta imponace. Imponance. Už to nebem, prostě vezmu to od toho Independent nebo Insecure. Jo, to bych asi dala. A OnlyFans bych dala na Hero Hero. Dáme OnlyFans na Hero Hero. Jo. No, tak já bych dala teda poslední otázku tady, nebo poslední. Jednu z těch dvou, co jsme zvládli a mezi tím se tady na 50 minut rozkecelo o A to je uh, vlastně otázka toho, kdo by měl ve vztahu nosit ty kalhoty. A i se to vztahuje na takovou podotázku, jestli tebe, když mluvit sám za sebe, ale musíš mluvit globálně za, za všechny muže, jestli uh, by si zvedla sebe spíš představoval tu independent, anebo tu insecure ženu. Insecure? Mm -hmm. Počkej, takže když je, Buď to... může být žena independent nebo insecure? Hmm. Já bych to asi okay. vzal, já bych to asi uvedla na takovém úplně jako jednoduchém příkladě. Uveď. Že buď můžeš mít holku, která prostě si buduje nějakou svoji značku třeba. Okay. Nebo ať, ať už je to jako značka, jako jméno, že dělá podcast, mm. anebo a nebo a chodí třeba do té školy, ještě pracuje někde. Jo, má ty svoje aktivity i mimo ten váš... Jak nějaký prostě vztah, nemá je život jenom na vztahu postavený. Jasne. A nebo... To můžeš mít mm -hmm. potom přesně ta independent, mm -hmm. ale myslím si, že určitá závislost v tom vztahu je potřeba Samozřejmě. na tom druhém. No a nebo potom můžeš mít tu holku, která jakoby nic moc nedělá, je hlavně na tobě přilepená. Absolutně ne, jako a, to... a, třeba i jakoby s tím přemýšlím, jak do toho zakomponovat to s těma, s těma nejistotama. O... No, tak má vlastně se to k tomu pojí v tom slova smyslu, že mně přijde, že v moment, kdy ta holka stojí na svých vlastních nohou a vlastně, jakoby, neposadí se z toho kluka na zadek a ví, že když kluk nebude, ona může jít dál, tak v tom je ona, že jo, jako um, jistá. Mm -hmm. A nejistotu vidím v tom slova smyslu, že ona, když nemá vlastně nic jiného, tak moment, kdy ztratí toho kluka, tak ztratí tak všechno. všechno. Takhle jsem to myslela. To je určitě nejhorší, protože uh, ta, ta poslední možnost, co si řekla, kdy je až takovým způsobem závislá, že kdyby že on je vlastně ten jející svět a všechno hmm. se točí okolo něho, to, to bych řekl, že je vždycky špatně, pro jako pak ta holka, když ten týpek odejde, což je celkem vysoká pravděpodobnost, že v dnešní době týpek, nebo ona třeba, no, no ona spíš, moc ne, spíš že on odejde, tak je to, je to pak problém, to, to určitě já osobně, bych tohle to absolutně nesnes a i hned, kdybych to viděl už v, tom, v těch prvních fázích, tak bych absolutně byl, hele, to, to, mm -mm. prostě nebude fungovat, pre... mám rád prostě svůj prostory ve vztahu, jako hele, postupně všechno, já si rád dám na čas se všem <laughs> a to bych absolutně nedával, takže já, já co bych preferoval, uh, rozhodně nechci nebo nevyhl, ne, nechci, ale nevyhledávám prvoplánově ženu, která bude businesswoman a tak podobně a bude vydělávat peníze, to mě, a jestli jo, tak klidně. Tak ale kolik nám je, jako... Jasný, a obec, obecně jo, řečeno, nemyslím si, že i, i kdyby mi bylo 30, že to je něco, co vysloveně budu vyhledávat a budu řešit to, kolik ona dělá aktivně peněz, vůk i kdyby dělala 300 tisíc, i kdyby dělala 25 tisíc, je to celkem nepodstatný, pokud má ty kvality, které já vyhledávám, což je, jestli, jestli umí, mnohem víc mě přitahuje, když vidím, jak ona umí pečovat o lidi okolo sebe například, mm -hmm. uh, jak je starostlivá. Jo, taky ty, ty, vlastnosti, já jsem spíš upřímně spíš typičtější týpek, než ten, ten extrémně progresivní, nejsem, nejsem absolutně ten, ten typ. Mm -hmm. A já jsem prostě také, já jsem rád mm -hmm. a rozhodně bych ji podporoval, kdyby si ona prostě chtěla dělat nějaký svůj biznes a tak podobně a chtěla si to prostě dělat sama, tak naprosto super. Ale absolutně to není důvod, abych s ní byl či nebyl. Jo. A myslíš si, že by ti holka měla v něčem imponovat? Vysvětle ještě myslím, jedno to slovo. Já to já umí líp vysvětlovat. Zváněš to. Jestli by si k ní měl je to hrozně... vzhlížet. No, vzhlížet. Nebo jestli k ní. jo, jakože um, Že dělá něco a teď je jedno přesně, jestli má nějaký biznis, nějaký obří, nebo jestli je to, že má podcast, ale prostě něco, za co by si mohl obdivovat, něco um, vlastně. Kde? No, nějaký to kouzlo. Nebo co tě na ní učarovává. Určitě. Si myslím, že rozhodně a Že nechceš mít prostě holku, kterou ráno opustíš na bytě a večer se v ní vnímáš a ona sedí na tom. To je taky extrémní problém podle mě, když ta holka se nudí a jenom čeká. Tak vymyšlí ty dramata potom. Právě, může. právě máš víc času přemýšlet nad píčovinama a to je vždycky problém. Já <laughs> právě, Martin, a když třeba jsem přesně doma zma, nebo jsem něco, tak přišel domů chudák a já jsem takový odborník eh, rekon, rekonstru, rekonstruktor, takže Aha. já třeba jsem dlouho doma, tak vymýšlím, co všechno bych na tom bytěm předělala. Takže on chudák přijde do z práce a já ní, no tak jsem vymyslela. Tahle koupíme novou skříň, tuhle z vyhodíme, tady potřebuju nový boxíky a tak. A vždycky mi přesně říká, to že sedíš prostě doma a celý den na to tady koukáš a máš pocit, že je všechno potřeba jako předělat, jenom protože to máš okoukaný, že na to koukáš celý hmm. Takže to je podle mě úplně to, úplně to samý. No. Ale ještě mě ta, jak jsi říkal, že, to je, že jsme pořád mladí. Tak do budoucna třeba, jak to máš, jestli to máš nastavený jako tradičně, takže bys vlastně asi nechtěl být ten třeba takhle, dokážeš si představit, že bys byl ten amatérský a vlastně tvoje žena by chodila do práce a ty bys tak zůmastávala děti. A byl takový ten houseman, housewife, tak houseman. Houseman. Upřímně, Dokážu si to představit, ale, ale. <laughs> hodně a hodně by záleželo na tý ženských, protože mám dost taký pocit, že ať nevěř, nevěřím tomu, že ženská se umí chovat k chlapovi obecně v dnešní době, jako pro... Koukej, ta, ta, kouk, mně přijde, že dnešní výchova a chlapy prostě vedou vždycky je vedli víceméně stejně samozřejmě že už dneska nebudeme opravovat nějaký auta a tak podobně, to už dneska my jako chlapy prostě obecně neumíme, co si budeme, ale uh, vidím to třeba mám mladší sestřenice a vidím jaký bych vychovávali, hele prostě vy, zařiď si svoje uh, pracuj, studuj a tak podobně, ale už tam není ani zmínka o tom aby naučili, jak se chovat k tomu chlapovi, jak mluvit s chlapem. A to podle a tak, mě, to mě taky teda rodiče naučili. No jasně, že ne. No. Ty nejsi jiná generace. Ty jsi stejná generace, tudíž to... A to, myslíš to, si, že v minulosti to jako rodiče určitě, ty své děti učili? Určitě, určitě. Třeba moje máma rozhodně. Moje teta rozhodně je učila, jak se chovat chlapovi a jak pečovat o toho chlapa. A co tím říkám je, že častokrát dneska už je, už je, pak ten problém, protože ta ženská i ten chlap už mají nějaký ega, mají nějaký cíle. A ne vždycky, ne vždycky, to může dobře fungovat, protože jdou dost proti sobě. A myslím si, že já osobně bych dokázal klidně jít třeba na tu mateřskou a nějakým způsobem se podřídit, kdybych věděl, že ona jako je schopná se postarat. Ale dokáže na druhou stranu, jestli jo, tak by to bylo výborný a klidně bych do toho šel ale jestli ona mě dokáže respektovat, když já budu ten, který je doma a budu, nebudu vůbec mít jako žádnou kontrolu. A když ona bude vlastně ta, která má ty Jo, kapel. jo, a já si myslím, je taký pravidlo, a říká se, hele, dej ženě klíče od vztahu a ona ho odřídí do konce. To je hezké. Hmm. A upřímně většinou, vě, většinou, to já pravidlu věřím, Věřím, že tam někde jsou nějaké výjimky a nemyslím si, že jsme momentálně ještě v tom stádiu, kdy to asi to bude fungovat. Nevěřím tomu a, wow. a spíš bych se do toho z toho jako dobrovolně bych se do toho nedával, A kdybych věděl, že tam moje žena je z to toho schopná a mám k tomu už nějaký podklad, já vím, že je to toho schopná. Myslím si, samozřejmě nejsem v té situaci, nevím, myslím si, že bych to z toho byl schopný. Že by, že by toto tvoje ego zvládlo. Jo. A když už jsi teda byl u toho orčení, tak co si myslíš o rčení, že za každým úspěšným mužem stojí silná žena? To se taky říká. A jako příklad uvedu, to vždycky říkám, když jednou začal s Martinovi něco uvařím, tak mu říkám, že jsem jak ta manželka Conora McGregora, který neměli nic. A on vždycky mi to říkal, Martin, víš, že to je ten MMA. Já víš, vem, který. Já No, Conor, já jsem řekla předtím, že Conor, se co? pamatuješ? Za jedno. To, no, sorry. A, že, ale mi právě Martin vyprávěl, že ona, když neměli nic, tak za ním stála a vařila mu ty obědy prostě. No, a ona jako vydělávala a on slíbil, že jednou ty peníze přines z toho svého fajtování. No a dones, že jo? Teď se hmm. má jak princezna a pořád s je, což mi to taky přijde krásný, že Opravdu sní, pořád je. A no, tak tady natorčení by právě podle mě se tady ten příběh hodil. Tak jestli, to zatím, jestli si to myslíš taky, jestli s tím souhlasíš. Tady jsem taky hodně neutrální, jako že. Nemyslíš si, že to je pravidlo? Nemyslím si, že hmm. to je pravidlo úplně, jako. já mám, nemyslím si prostě, že to je pravidlo tohleto úplně, samozřejmě je to vždycky podle mě lepší, když se to stane. rozhodně ti to dá do lepší situace jako chlapa, když máš za sobou silnou ženskou, která tě podporuje a nemyslím si, že je to pravidlem, ani, ani jako naopak si nemyslím, že je to pravidlem už, jako ne, hmm. nemyslím si, že v dnešní době to tak funguje už, to, to mi přijde, že to je, že to možná takhle fungovalo jako za dob našich jako rodičů a tak. Ale dneska prostě ženský se jedou svoje, chlapy se jedou svoje. A je to taky, že už vlastně nepotřebuješ, v dnešní době podle mě nepotřebuješ nikoho, aby tě vysloveně podporoval v takýhle, v tom vztahu. Nemyslím se. Potřebuješ hmm. jenom dobrý okruh. Hmm? Myslím si, že spíš to funguje, jako jestli jsi v dobrý skupině lidí, tak ano, a nepotřebuješ za sebou silného muže, silnou ženu, si nemyslím už. Ale myslím si, že se můžeme shodnout možná tom, že když zvládneš, když máš vedle sebe nějakýho jako úspěšného a teď v tom případě ženu, v mém případě muže, tak ty musíš být jako ten jeho vedle něj silný, protože třeba si musel níst na bedrech to, že jo. si toho člověka neviděla tak. Takže není jo. to, že za každým úspěšným mužem stojí úspěšná žena, ale že Každá, žena, která stojí za úspěšným mužem, je silná. Hezky jsi to upravila. Já si myslím, že by to mohlo fungovat. S tím, hm? s tím, jsem souhlasit. S tím souhlasit, souhlasi. <laughs> to, to, už se mi líbí celkem. To, jim Ta přijde celkem to Tak to jsme tady přepsali pravidla českého pravopisu. <laughs> <laughs> je, no? Já si myslím, že ty věci se prostě musí podle mě aktualizovat. Častokrát ty myšlenky jsou taky zastaralý a přijde mi, že lidi furt říkají občas nějaké věci, které prostě dneska takhle nefungují. Vadí mi, že občas lidi nepřemýšlej kriticky nad nějakýma myšlenkama. No a já si myslím, že to můžeme tady ukončit, že jsme to ukončili s takovou hezkou myšlenkou hmm. uh, ohledně kritického myšlení a, a nějakého pokroku a upravování rčení. A... Máš nějaký slovo na zá... Co bys chtěl předat světu? Jako když vyhraješ mist, tak máš takový to slovo. Když světový mír, tak jestli máš nějaké poselství, které bys chtěl nechat našim posluchačům. Se uh, Sám mě teď ho celkem tlak, to jsem úplně <laughs> nečekal. Uh, jediný, co bych řekl, uh, holky jsou skvělí a jste skvělí, že posloucháte, takže určitě, jestli bych, jestli na to teď koukáte, jsem rád, že na to koukáte a podpořte ty dvě talentované slečny. Děkujeme. To je krásný, děkujeme. Jinak my vás ještě rovnou odkážeme na Hero Hero, kde nás nezapomínejte sledovat. Budeme tam i pokračovat teď, tam ve středu vyjde nějaká trošičku možná víc spicy, možná to bude takový zajímavý, možná se víc trošku jako odpoutáme. Uh, uh. Epizodka, takže tak, my hrozně děkujeme, že jsi přišel. Moc Jasne. se toho vážíme. Já ještě to udělám teda, když nám udělal hezky takový promo na, na závěr, nebo poděkujeme, ne, poděku, ne, hezký jako, tak nás vychválil. Všado. Tak já ještě připomenu, že tady Iky je z Gunpoint podcastu, dáme vám odkaz. dolen, YouTube taky máte, že jo? Tak tam, dost, tak tam budete mít jejich YouTube kanál. I hero, hero vám i tam, hero, tam dám. Hero, všechno vám tam, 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 tam dám. Instagram, TikTok, všechno. <laughs> <laughs> Takže my ti ještě moc děkujeme, že jsi přišel. A vám teda děkujeme, že jste poslouchali, všechny odkazy uh, Instagramy máte dole a odběr, komentář, like, znáte to a můžete nás dílat na stories, že posloucháte, to nám taky dělá radost. Yes. Pa, pa. Čau. Písal. Takových Takovýchhle lidí. Jak na to nahlížíte, na OnlyFans? Vždycky, když se o tom nás bavíme s koukama, tak o těch holkách říkáme hele, ty holky žijou život na obtížnost tutoriál mod. Třeba z toho, co říkáš, tak mám ten pocit, že ty, ne, ty proto, aby si jako obdivoval nějakou její krásu nebo něco, to, co jako vyzařuje a ty to jako přijímáš, nepotřebuješ uh, mít třeba nějaký odhalený fotky, že ti by stačí přesně to, že jako ji vidíš, já nevím, na Instagramu, jestli sleduješ nebo takhle. A nepotřebuješ k tomu, aby si, jako ještě, nebo abys ji. Nebo abys prostě. Nepotřebuješ vidět ty nahý fotky. Hmm. Neříkám, že by mě to nezajímalo a že bych to nechtěl vidět. To bych lhal, samozřejmě, že bych to hmm. chtěl vidět. Nezaplatil bych to. Ale záleží to nějaká Tak jo, se jo. nebudeš bránit. Samozřejmě, že ne. Podívám se na to. Rozhodně, pojďte to, z toho je, že kolikrát vy jediný, co vlastně musíte dělat, je čekat a vypadat hezky. A jestli, ten, jestli, se tomu týpkovi líbíš, on za tebou vlastně by měl přijít a většinou prostě přijde a zkusí to a ideál, který bych byl OK, třeba jo, měla třeba dva, tři vztahy, jsem tam to ujelo, pak se s někým tahala. No, řekl bych, že třeba... <laughs> musíš udělat matematiku trošku ale díkej mi, že těch, ze z těch 40 týpků se tam nikdo nevykoupal rozumíme si bez masky jo, pardon to prostě, nevěřím tomu a kdy mi to nějak, nějaká oka řekla tak jsem já vždycky říkám vy jako ženy, vy a jenom vy ovládáte ten sexuální trh a my jako muži se přizpůsobujeme vám. A, a, a prostě to je to, co jsem říkal, prostě nikdy nic nemůže být úplně 50-50, prostě jsou nějaký dny, kdy i ten chlap, prostě neříkám jako chlapy devětkrát z desíti, prostě Ej, můžu, je, <laughs> ale jsou tam taky momenty, kdy si jako řekne, že už to moc, víš, a já, já, já osobně jsem uh, chvilku, tak jsem se tahal s nymfomankou prostě máš to první týden a řekneš si, že to je skvělý, to je prostě perfektní, má prostě pořád sex, je, co může být lepší, jo, ale pak přesně ne, zjistíš. Hmm, ne, já jsem byl <laughs> Ale já se spíš Do jako divím. Do toho jsem ještě hrál basket, že to, to jsme se úplně vyřízené. A já se jako divím, že ona to dávala. Jako že... Ne, ona byla hovarou. <laughs> ale byl tak jako... jako...